Ahoj děti, podíváme se na stranu 27 a budeme pokračovat v převodech jednotek objemu. Otevírám si první cvičení, čtu zadání převeďte jednotky. K tomu si vezmu na pomoc tu převodní tabulku jednotek objemu a dám se do práce. 37 decilitrů rovná se mililitry. Decilitry to jsem tady, mililitry a ty jsou až tady, to je 100 krát více jednotek, jsou menší, takže 100 x více dvě nuly, k tomu 3700 mililitrů. 7100 mililitrů Aha, zpět na decilitry, takže decilitry jsou větší, bude jich méně, bude jich stokrát méně, dvě nuly pryč, 71 decilitrů. 60 decilitrů na mililitry, tak to vám dám chviličku čas, to je zase takhle. Tady, ano, rovná se dvě nuly k tomu, 6000. Mililitru. 300 ml na decilitry, takže to je zase obráceně, to jsou 3 decilitry. Co nás čeká v Bčku? 70 litrů, to jsem tady, a na centilitry, tak pozor, to tady není naznačeno, tady 10, 10 je 100, 100 krát menší jednotky, bude jich 100 krát víc, takže to máme 7000 centilitrů. Centilitry na, na litry, takže to bude 1300 centilitrů, rovná se 13 litrů. Zase zpátky litry na centilitry, tak to už zvládnete. 8300, 2000 centilitrů na litry, 20 bezvadný. Tak to byly. Dva sloupečky ode mě a na vás tady čekají jako vždy další dva sloupečky, takže si na chviličku přerušte video, no a zkuste si to sami, za chvíli si řekneme řešení. Řekneme si řešení. Tak, 50 hektolitrů, kde pak to jsme? To jsme až tady a převádíme na litry. Takže 1 hektolitr, to je 100 litrů. Takže 100 krát více, dvě nuly k tomu, 5 tisíc. 4 tisíce decilitrů na hektolitry. Tak pozor, decilitry jsou tady... A na hektolitry to je ještě 10krát více. Tak 10krát stokrát. 100krát. Takže hektolitr, to jsou 4 hektolitry. 17 hektolitrů na decilitry, Takže tisíckrát víc jednotek. Tisíckrát, 17 tisíc. 17 tisíc 200 litrů na hektolitry. Takže 1. 100, 100 litrů rovná se 1 hektolitr, takže to jsou 2 hektolitry. 53 decilitrů na mililitry, tak to jsme procvičovali u toho Ačka, 5300. 3000 centilitrů na litry, mhm, 30. 76 hektolitrů na litry. Stokrát víc, mhm, 7600 a 9500 mililitrů na decilitry 95. Tak jak jsme na tom? Porovnejte řešení s mým. Dáme pryč tabulku a opravdu se podíváme na řešení. Všechno kontrolujeme, mhm. Výborně, tak a co kdybyste si to cvičení ještě jednou zkusili a tentokrát bez pomocí té převodní tabulky?